rodinka Novotných na tubing poprvé v životě. To bude legrace, až se všichni vymáznou. Lenorilíní, už se zase nechají táhnout. Ne, oni nemůžou jít pěšky. Oni nemůžou jít pěšky. Táhat se nechají. Lenorilíní. Tyjo, to je teplo. Teplo je teplo. Tady už je nikdo unavený. No, babi jedny. To bude legrace, se všichni vymáznem. Ježiši Kriste. Teda pak vy jste. Jesus Maria. Ach, bist du verhungert unterwegs? Froni. Co? Tak, vyklepem kalhoty a jdeme ještě. Tak se s vámi loučím, holky. Jdu na to. Proč já na to lezu? Starý dědek, tyjo. Já se zpěšu. Začne točit ještě? No, už to začíná. Prdeli. Já jen pozadu, já nic nevidím. Poprvé jsem do... dál. Teď jsem nedělal tak daleko. Vylíst? Ještě natočit dolky? A kde jsou? Tady, jede Verunka? Speedy? Speedy González? Mama má větší tempo, mama má větší tempo. Mamě se to očividně líbí, teď naperde dolky. A ke dolo! Jetzt habe ich so ein Speed drauf gehabt. Jo, ja, endlich, aber da bin ich verhungert dann. Vorher bin ich eigentlich weitergekommen. Komm. Jetzt hat was lustiger. Jetzt ist was lustiger. Jetzt hat es mir besser gefallen. Jdeme, ježišmarja, já už se točím teď, já se s tobou pysnu. Co jsi dělá s člověkem, co chce, tyjo. Hezky se to točí. Ale zase jsem tady vyset už. Je vidět, že je teplo. Je vidět, že je teplo. Už je to moc blativý. Tady jsou holky. Tady jede prcek. Hey Speedy. So, und gleich raus. Wie machen wir gehen, ja? Schnell, schnell, schnell. Ah, Oma, da ist er, wie lade ich.
Oh, jede dál. Mama dojede nejdál. Otvora je asi těžší než táta. Ale budem to říkat nahlas.